Ahoj všichni, vítejte na kanálu Top Army Shopu a samozřejmě i u dalšího videa. V tom se společně podíváme na tuhle bundu. Myslím si, že mnozí z vás už na první pohled poznali, že se jedná o bombera. Nicméně dříve, než si začneme vyprávět něco o materiálech a jaký to má zip a jak se to nosí, bychom si měli povědět něco o historii, protože si myslím, že je velice zajímavá. Jdeme na to. Abychom dokázali správně pochopit význam téhle bundy, měli bychom se společně vydat zpátky v čase, a to až do 50. let. V tom období se zkrátka používala standardní vojenská letecká bunda, což byla taková ta klasická kožená bunda s kožíškem uvnitř. Byla velká, robustní a ta hybnost v ní nebyla úplně tak dobrá. Nicméně to by nebyl až takový problém. Každopádně ta letadla v těch 50. letech, vlastně po druhé světové válce, začala najednou lítat vejš, rychleji. Co to znamená? V kokpitu samozřejmě klesala teplota. Takže když posádka letadla, už piloti nebo kopiloti, zkrátka posádka, šli do toho letadla a například zmokli nebo se spotili v tom letadle a vystoupili na svoji letovou výšku, najednou jim začala být zima a ta voda v té bundě začala zamrzat, což je samozřejmě problém, jelikož se snižuje hybnost a snižuje se taky komfort. Zároveň ty kokpity byly najednou menší, bylo tam víc věcí, které museli ovládat ty piloti, to znamená, že oni potřebovali být pohyblivější. Jediným logickým řešením tohoto problému je udělat novou bundu. Armáda si zažádala a vyhrála to konkrétně tato bunda. Je to přesně ten vzor, který vlastně používal v těch 50. letech, jmenuje se MA1 Bomber. Hlavním materiálem je nylon, což bylo poměrně převratný, jelikož nylon se především za druhé světové války používal na výrobu padáků, který vlastně zhltli úplně veškerou produkci. Díky tomu nezbýval už tenhle materiál na výrobu oblečení. Nicméně armáda je samozřejmě králem, produkce byla vyšší, padáky už nebyly tolik potřeba, to znamená, že se vlastně mohl začít ten materiál používat na tuhle bundu. Bunda naprosto vyhovovala, jelikož byla teplá, zároveň jen tak nepromokla a když už navlhla, dokázala stále izolovat a rychle schla, zároveň zaručovala potřebnou hybnost všem vojákům. No a co bychom si o téhle bundě mohli říct, kromě toho, že to je naprosto ikonická bunda. Je vyrobená z nylonu, jak už jsem říkal, vnitřní materiál je polyester. To je vlastně ten oranžový a ta vnitřní vystýlka, vlastně ta izolace je taky z polyesteru. V tu dobu to bylo úplně převratné řešení, jelikož nic takového vlastně nebylo známý, to znamená, že všichni z toho byli nadšení. V Evropě se začaly objevovat až někde kolem 60. let a byl to takový ten surplus, spíš takový ty přebytky už použitý. Nicméně dneska ji samozřejmě vyrábí spousta firem a díky tomu ji můžeme nosit i my. Kromě materiálu, což je nylon, polyester a polyester, jak jsem říkal před chvilkou, má bunda úplně senzační střih. Totiž ty piloti potřebovali se dobře hýbat, jak už jsem říkal. To znamená, že se nám nestahuje rukávy do zádu k tělu, nikdy nás to nelimituje, bunda je přesně do pasu, konce rukávů má opatřený takovýhlema stahovatelnýma manžetama, jsou elastický, funguje to parádně, stejně tak jako spodek bundy je taky kompletně elastický, takže vás to hezky obepne, zaizoluje a nebude vám v tom zima. Co se týče kapes, máme tady dvě vnější a dvě vnitřní. Do bundy se dostaneme pomocí takového pěkného zipu, je oboustranný. Za chvíličku vám řeknu, proč je oboustranný. Nicméně nejdřív tady samozřejmě další dvě kapsy z jedné i z druhé strany a ještě máme kapsu potom na jednom rameni, kde máme i takový malinký pořadač, například na propisky nebo něco takového. Zkrátka všechno to, co potřebovali letci vlastně za tím kniplem, když byli v tom kokpitu. No, nastínil jsem tady jenom takovou malou věc, proč je bunda zevnitř oranžová a proč má vlastně oboustranný zip. Tuto bundu totiž můžete otočit a nosit ji i tou oranžovou na povrch. Může to vypadat nějak takhle. No, nevím, jestli by to takhle někdo z vás chtěl nosit, nicméně dá se. Oboustranný zip, takže to v pohodě zapnete. Z té légy vnitřní se stala vlastně klopa, takže zip je stále chráněný. Dvě kapsy dostupný, je to takový pěkný rozlišovák, myslím si, že vás všichni úplně uvidějí. Pokud je to vaším záměrem, tak to klidně můžete takhle nosit. Nicméně my se vrátíme zpátky do původního stavu. Tak, za mě je to lepší. K čemu je bunda vhodná? Můžete ji nosit do města, můžete ji nosit na výlety, je poměrně dobře zaizolovaná, takže vám nebude zima, dneska je nějakých, dejme tomu, -2-3, fouká zhruba 4 metry za sekundu, neprofoukne mi to, funguje to velice dobře, vůbec se nedivím těm vojákům, respektive letcům, že se jim to líbilo. Bunda zároveň není vůbec limitující, hezky se v tom hýbete, můžete si nosit batoh a myslím si, že
něco takového za tu cenu, za kterou se to prodává, je úplně ideální. No tak přátelé, pokud by vás bunda MA1 od společnosti MFH, která se jmenuje Bomber, jelikož to bylo pro piloty bombardéru, zaujala, nezapomeňte se podívat dolů do popisku tohle z toho videa, nechal jsem vám tam na ní odkaz. Samozřejmě, než půjdete, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat, na to máte tlačítko tady a sem jsem vám dal další bundu. Je taky na takovýhle období, takže se klidně můžete vydat tím směrem. Ještě díky moc, mějte se krásně, to byl kanál Top Army Shopu a já se na vás budu těšit někdy příště. Ahoj.